kurýra to ještě tu má. Lidičky, já vás zdravím. OK, doufám, že se vás neuzývám hnedka na začátku a vítám vás na kanálu HK Rider. Já jsem opět 2metr a jsme u Willis Trendy. Máme tu pokračování, dneska to bude taková speciálka, která se bude věnovat, a teď pozor, stavění. Ano, jak vidíte, po nové aktualizaci bylo do systémových dat zdrojových přidáno takzvané poškození, takže budeme muset i opravovat, když se o to nebudeme starat, rozpadne se nám to. Je, hodně jsem četl, že bude i záležet, jaký materiál použijeme, prostupnost vody, světla, větru, jakožto survival her. A to znamená, samozřejmě bude tam brát i poschodí, takže první poschodí, když na něm postavíte další poschodí, to druhý to méně posvítí, takže menší prostupnost, tím pádem můžete použít jiný materiál ve spodních patrech než ve vrchnějších. Logicky ve vrchnějších patrech je lepší použít nějaký pevnější, jako plechy, traverzy, plachty a tak dál. Přátelé, lidičky, rozhodl jsem se, shromáždil jsem tady nějaké to naše vybavení, a rozhodl jsem se, že tady s vámi, mě bylo požádáno, postavím při romantickém vycházejícím slunci novou vilu. Ale vilu, přátelé, fakt nějakou luxusní, kde by takový trosečník chtěl nejenom přežívat, ale žít jako v Las Vegas, ok? Tak vidíte, mám tady kladivo z předchozích dílů a nejde to opravit, přátelé. To, co musíte udělat, tak si musíte vycraftovat nový kladivo v první řadě. Nový kladivo. Tak. A jak můžete vidět, tak aktuálně v tomhle díle už pak můžete opravit i ty budovy, které jste měli postavený a oni se vám potom rozsypali. Bože, se to vám úplně rozmlátí, fakt nevím, takže já to tady zatím nechám. A prostě to tady na férovku opustíme, vezmeme si matroš a půjdeme to stavět všechno tam. Tak a teďka už do skeců a jdeme na to. Ještě s kontrolem životní funkce. Jenom tak pro zajímavost, abyste viděli, jak už dlouho tady žijem. Máme 23. den a zatím jsme svěží, fit a svěží. Oh, pití. Říkám fit a svěží a bych se tady utopil ve vlastním potu kurně. A to je hír. Prázdný. Super, tady něco máme. A jsme plný, jo, to byla dobrá vodička, pěkně vyschladla, dal bych si do ní let a citron, no. Přátelé, už nemám chuť na toho suda, čověče. Se nám zatáhlo. Au, ty vole, strom, kurňa, no, motá se mi trošku hlava, možná bych to pivo měl dát, no. A, uvidíme. Tak, dost lenivosti a jdeme na to, jdeme na to. OK, potřebujeme foundation. Jak jsem říkal, použijeme toto, planky. O, oh, jak nám tady projela ploutev mezi nohama zrovna, doufám, že nám to něco nespůsobilo. Nějakou nemilé poškození pytle. Stavíme to asi v této věžce. Tak, jsem si vůbec stačí. Tohle je trošku zlouhavý, takže přátelé, asi to budu přestříhávat, protože tohle mě teda trošku, to je jako kácení palmy, jo. A to, co se mně nejvíc nelíbilo, tak mi sem ještě přidali nastavení, takže super, jsem fakt moc rád. Tak, jak to vypadá, snad dobrý. Tak samozřejmě, že to budete mlátit dlouho, tak se vám rozpadne kladivo, takže jacha na to. Děláme tady rovnou i druhou. Budeme to postupně přistavovat, ale chceme mít ten základ, to se dá říct, že to bude náš obyvák. Chceme mít opravdu krásný, protože tam bude i nějaký ten nábytek, takže aby to dobře vypadalo hlavně. Já vůbec nevím, kde do toho můžu jako přestat mlátit. No, dobrá. Já jsem tesař, přátelé. Steps. Fajn, máme. Ajajajaj, potřebujeme víc, potřebujeme zrovna 3 plagy. Takže to ještě počká, přátelé. Jdu si skočit pro materiál, takže mě na chvilinku omluvte. Jsem tu zpět, přátelé, máme připravené materiály na dodělání, takže pojďme na to.
a uděláme si rovnou skutky, aby jsme se mohli podívat, jak to nahoře vypadá, jak se nám to povedlo a je, máme, hýry máme. Asi jo, dáme camcáč. Letě slouc, kámo, nasekej do toho pár ran, co ti síly stačí. Tak, co pak se děje? No proto, už se nám to rýsuje. Snad už to je dobrý, káš, dá se potom chodit. Nádhera, dá se potom chodit, ne, báječně, super. Jdem si udělat tím pádem, kde to je, tady je stavění foundation, tak. Plenky, i dáme, a pozor, ono se nám to random, a dobrý, nevadí. Takže to skučem a máme, přátelé, základní chýši hotovou. Takže takhle to vypadá, když metrák staví, přátelé. Za deště, za všech počasích, 30, 40 teploty, nic mě nerozháže, oh yeah. Tak, super, opravíme. Opraveno, tak jo, to bychom měli zapravit to skladiště tady. Paráda. Teď by to chtělo nějaké ty stěny a jelikož my to do vejšky moc stavět nebudeme, tak zkusíme se podívat po nějakém materiálu, který by byl pro nás už trošičku kvalitnější. Vodičko, vodičko, jsi tak dobrá. Tohle schodiště nám pořád nejde. A už jde? Dobrý, po sejfu už nám na to jde release, takže to je dobré. Když vám to nepůjde, uložte to a rázem to jde. Hele, tamhle je to zajebaný kladivo, který nám přestalo fungovat, takže ho zahodíme, vole. Smrt nám se zahodili. Zahodíme, vole. Tak, přesně. Utop se. Houk. Prostě, vole, tam prostě uděláme ty stěny, jde to. A to je žraloka v dalším díle, kámo, přátelé, diváci, půjdeme ulovit, s ním se tady už nenecháme srát takhle do botu, ať tam a tam se na nás z dálky zrovna zasma. Takže... My chceme, co my chceme, tohle chceme. To jsou ty dveře zatracený a uděláme, jasně, uděláme z toho cenného materiálu, kolik mě vůbec toho budeme potřebovat, ještě jdeme se mrknout. 1, 2, 3, sem dáme plechy, no, to není dobré, to není, přátelé. Tak toho tu děláme pancéřový, no. Plechový bude, když tak až se nazbírá. Těch pancéřů máme přeci jenom o trošku víc. Takhle, jasně, paráda, a to se nemusí sloukávat, to jsem rád, jo. Steel doors, to chce už dva, anebo dva tyhle ty plecháče, jo. Asi tam uděláme ty steelový, ale zatím je tam dělat nebudeme, to si necháme až potom. Uděláme okna. Jdeme se skočit a tím pádem pro ty traverzy, přátelé, ještě ty se nám tady budou hodit, protože až jak to vypadá zvenku, no bude to vypadat zajímavě. Teď budeme mít podstatně víc, to mě mrzí, já jsem se těšil, že to bude plechový. Věřím tomu, že vám se ten plech taky líbí. Určitě nerad bych, ale na to vypotřeboval úplně všechny, sakra. Kolik jich je? 6. Doufám, jestli ještě budou někde nějaký válet. Přes čeho my pak budeme stavit? My jich ještě budeme potřebovat na ten vor. Wow! Viděli jste to? Válem to zneužil. Ten vor jich budeme potřebovat ještě sakra dost. No, co má větší prioritu? Asi tím pádem bydlet. Souhlasíte? Tak jdem na to. Jo, vychází, no jo, ale ono, přátelé, to vlastně asi nebude vycházet z toho důvodu. Zkusíme tam dát ty okna. A bude, je to pojedný, je to dobrý, já jsem se lek, že to bude pod dvou.
takhle to půjde. Někde si ještě určitě uděláme, tady ne, ale někde si určitě ještě uděláme vchod. Ten vchod bude nám hodně záležet na tom, kde budeme moc stavět další mrchy. Protože my bychom se rádi i udělali cestičku tamhle. To znamená, že tady můžeme dát taky okno. No, jdeme nejdřív vyzkoušet, v podstatě, kde budeme moc dát naši funding, kde to je. Funding třeba asi jedno ne, radši ne. Takhle. Takže sem to jde, taky, taky, taky. Dobrý, jde to všude. Takže si můžeme vybírat, když to děláme sem. A dále. Být, trošku zamotal. Ne, děláme to tady. Děláme to zde, takže dveře budou debodnými dveře naproti dveří. Takže dveře uděláme tady asi. Jep, jdeme na to. Že nám to nenaruší, nenaruší nám to, dobrý. Naše počty. Takže semka to prdneme, no a jak jsme na tom? Se nám to, přátelé, rýsuje, už se nám to rýsuje. Přemýšlím, jestli to ještě nerozšíříme, ale to bychom potřebovali planky. Tím pádem, my si když tak vchod do vedlejší místnosti uděláme asi přes verandu, nebo prostě to zničíme. I když je fakt, že bychom tady mohli udělat fejkový dveře ještě jedny, to se asi nic nestane. A uděláme dveře vedle dveří, tak jo, jdeme na to. Dáme to tak. Naše fejkový dveře. A okno. Haleluja vole, a máme to hotový. Ještě by to chtělo udělat ale střechu z něčeho, takže to ještě nebude jednoduchý. To ještě nekončí tím pádem. Snad to máme zatím bez dveří. Takže lidičky, to takhle cajk, a já si to jdu uložit, aby jsme o nic nepřišli. Aby jsme o nic nepřišli, tak se nám stmívá, takže si bereme práci na večer. Takže vlastně takový překvápko, my už máme v podstatě, dá se říct, i na dva motory tady nazbíráno. Takže to je taky takové pozitivum. Teda doufám, že na dva, ale věřím tomu, že nám to dá. A hlavně se, přátelé, těším, až si postavím postel, až se pořádně vyspím na kvalitní posteli. Takže sejfovačka, kolik máme hodin? Je brzo na to jít spát, je strašně brzo, musíme ještě něco vymyslet. Přemístíme si tam trošku materiálů. Teď trošku zamotal, ty vole, pod mě takhle chodit. Oh shit. Věřím tomu, že tamhle v té vodě ještě, ale tam byla se ploutev, ale věřím tam, že tam bude ještě nějaká ta traverza. Máme styky, tak si přeházím, aby jsme měli blíž. Tak, je to zde, ono za chvíli jsme sem mohli naházet. A, paráda. Z čeho budeme dělat střechu? To je dilema. Tam totiž došel dobrý materiál. Nelezu, tam jako fakt se mi nechce, ale říkám, příští díl, vážení diváci, se můžete těšit na to, že ten mršák, žraločák, to se skutál, když utry asi, skoro, to odnese, ten žraločák to prostě odnese v příštím dílu, přátelé.
uděláme z něj filé, uděláme z něj rybí prsty, kvečeři. No je tak připomíná, jestli nemám hlad. Jdeme to zespat. Dobrou. Kurňa, vole, jsem na sty, dneska byla nějaká zima večer. 22,2, no jo, to říkám. No, jdeme dál. Co kdybychom šli budovat nějaký nábytek? Na to se těšíme, na tu postel, jak jsme říkali, tak se těšíme. Co pak vyžaduje? Provazy, palmový listy a postiky. Palmový listy ty tady máme. Si tam pro ně skočíme. Lasa 3 postiky. Takže jdem si skočit pro to. Tuhle potřebujeme scrap. Oh shit, ten není. Ten není. Table, to by se mohli, takže jako dřevěný stůl si bude moc udělat. Židli ne. Dřevěnou židli, takovou tu jednoduchou teda taky a nějakou poličku ze styků je tady ze styků. Takže nějaký ty jednoduchý si můžeme holt udělat, takže to je paráda. A vypadá to, že budeme moci asi dělat i louče, takže hodíme na stěnu nějaký torčky. Super, co potřebujeme na torčku? My budeme potřebovat hodně styků, ale skočíme se tam ještě pro ty listy. Torčka, ukaž nám to. Styky a tady to je látka. To máme, to je paráda, takže můžeme udělat, uvidíme, jak to bude vypadat. Tak listy, ty byly vedle arény, myslím, nalevo, a už se tady vyznáme jako vlastní fuská. Jestli tam už přátelé doběhnu, rychlostí, proběhnete se se mnou. Jdem si proběhat, to je ranní běhání po pláži, to je kondička. Nádhera, ne. Takhle. Úplně. Tady máme naši slavnou arénu, kterou půjdeme taky. Sice bylo by dalším dílu. Bude hodně, přátelé, bude hodně napínavý. Předpokládám, hodně se tam bude ukládat. Tak. Jo. No, já běžím úplně tam jenom, kam jsem chtěl. To je ta raní, ne kůl, ale kondička a on prostě je zmatenej, no. Taky nesnídáte, taky ne. Věřím tomu, že ne. A tady jsou. Bylo by super, kdybychom se tam mohli udělat takovou jako střechu, nějaký party baru. Co si tady udělali kasíno, party bar, ruletu a míchali se tady drinky na pláži. Třeba to jednou tak dopadne. Máme to vyzbíráno. Máme. Takže zase kousačka zpátky. Oh, teď co se fláknu, levituje dřevo, kurňa. Jste mohli vidět, jak to tady proždílo, když jsem tady prokácel pár palem. Ale plech, výborně. Už jsem myslel, že už jsme všechny sebrali. Z tohohle si uděláme nějakou ozdobu, to vypadá k týhle. Z těchhle palmových listů. Takže to máme. Asi ne. Dělám, přátelé, nějak zavídejem, už na to pravím sklad. Dám celý zase do kupy. No a ještě potřebujeme vlastně tu látku nějakou, alona. No tam teda máme, látku nemáme. A hodně styků bude potřeba, takže vezmeme, bereme styky.
Krásně jsem si to zde pro vás připravil, doufám, že to oceníte. Pravidelnost vydávání videí jsem se rozhodl, že to bude každý víkend. S tím, že každý víkend se natočí video. Natočí se dvě, aby byly prostě sobota, neděle, takže budou dvě videa a budou publikovaný, když to stihnu o víkendu, případně pondělí, úterý, a takže natáčecí dny s Trendypo budou soboty, neděle. A lidičky, budou pak i nějaký výzvy, pokud dosáhnete určitýho počtu lajků, který teďka zatím stanovovat nechci, tak uvidíme podle statistik, podle toho třeba ty díly budou vycházet dřív i v týdnu. A všechno bude záležet jenom na tom, abych měl nějakou motivaci, nějakou zpětnou vazbu od vás. Takže pište z Česka, ze Slovenska, lidičky. No a já depel si nevzal tu látku, že jo? No jasně. Zakecal s váma, takhle to dopadá. Nikdy bychom si měli fakt sednout na to pivo a pokecat nad pivem. Tak, látka je tady. Aha. A zbíráme si tady i zbytky těch látek. Snad to bude všechno, styky máme, snad jo, já se do toho koukat nechci, necháme se překvapit, jaký jsem byl. Tak, co jsme měli, ještě tohle tady vyloudnem. No a jdeme zkusit, teda zkusit nějaký ten nábytek. Musíme být někde mezi tím. Paráda. Prvé asi, proč ne, proč ne, proč, protože nejsme ústavní, tak něco na co, musíme k tomu jít blíž, já jsem blbý, i když vlastně, máme to takhle, já myslím nejdřív postel, já se fakt těším, malej klub. Postel, postel, na postel budeme potřebovat ještě něco, co je tady, ty vole, jestli já to všechno zase nemám. Crafting, furniture, si, paráda. Paráda, kde se nám bude chtět chrápat, asi takhle. Asi takhle, tady, ne, tady. Paráda, lidičky, máme postel, juhu, máme postel, jopi, jou. No nádhera, hnedka jí vyzkouším. Jo, je dobrá, teploučka, pohodlníčka, nádhera. Paráda, takže tím jsme začali, to je dobrý. Co dál? Máme si nějaký ten stůl. Takže pobereme, 3, 4. Raz, dva, 3, 4. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tak. A dál. Takže se z toho nějak naklikáme. Jdeme udělat stůl. Každý stůl do domácnosti patří. Jak teda bude vypadat? Dobře. Co to chce tohle? Tohle ne? No. Vybavíme si to potom. Pořádně, jasně. Kurně, co jsem to kliknul? Je to ten budovej, ani nevím. No. Chvílema to funguje, že vás to hodí na to, kde jste byli, a chvílema ne. Jo, je to on. Table. Paráda. Table si dáme semka. Přesouvat nábytek asi nebude prdel. Zajet rovně. Yes. Tak. OK. Židle.
Takhle nám zase došly dřeva. Do prdele, musíme prosím za těch dřevnic. Vezmeme všechny dřeva. Možná nějaký látky by to ještě chtělo. I need to find the water, ale my jsme si nepohlídali životní funkce, rychle se musíme jít napít. Naštěstí nám zrovna prší, ale to je... Tak. Řádně bumbejka. Ještě nám to nestačilo, ale nedělej tady bordel. Když nám prší. Vy. Oh, to bylo jen tak, ale jsme to dovedli. S tím, že nám by se hodili i nějaký kokosy, ale to ještě vydržíme. Nemilé teda to, že nám sem napršil zrovna do nově postavené postele. Je. No jo, tak to hold bývá. Ne. Znova Ali. To by nebylo, že by ještě jedno, co sem budem pokládat nějaký matroš, no to bude lepší. Tady takhle jednu židli, stačí zatím, jdeme zkusit dál, co tam máme. Takže stůl, židle, postel, ok, polička, ty vole, lamena možná, potřebuji takový plán, 4 lana. Fajn, tak zkusíme tady dát nějaký držák, určitě ho dáme. Zvejte v chutu, by mohlo vypadat dost krutě. Ale zkusíme ho teda zakombinovat. Asi se. Tak je dveří. Tam nejde zrovna, tak tam ho nezakombinujeme. Podně já přesto nic nevidím, vole. Musí říct, je vole, schovej to. Tak. Práde. A najednou to jde, jo. Dáme takhle do úrovně, zhruba. Paráda. Co tam na to můžeme chytnout? Že bychom tam mohli dát třeba sekiru. Sekira tam nejde. Co třeba kladivo? Kladivo tam taky nejde. Klacek, no nic. Musíme udělat asi tu torčku. Tak, jaký máme? To máme tady. Kaší. Jo, teda. A to tam jde, vážení přátelé, že máme tady torčku takhle už porovnáno, což vypadá celá elegantně. A teď se ještě podíváme na nějakou poličku, co nám tam zbývá. Nějaká ta polička, kde pak to bylo? Jo, jsme asi úplně někde jinde, večer. A 4 styky a kolik? 2 lana. Jelikož my tady všude máme. Ano, taky budeme moc dát, koukám aspoň takhle. Ale jelikož jsme tady... Kdyby jsme jí dali pod okno, no. Prostě. Těch dveří to tady nevypadá moc elegant styl, ale... Asi jo. Asi to bude praktické, takže jdáme sem.
No, vypadá to nádherně. A teď musíme myslet, přátelé, z něčeho, z čeho uděláme tu střechu, takže pojďte se se mnou zamyslet. Dáme floors a buď můžeme udělat budovou, což vlastně druhá střecha by mohla teoreticky být. Potřebujeme čtyři planky zase na střechu, na floor. To není nemilé, ale když je jeden, tak to je lepší. Všechno to chce čtyři. No, tak uděláme driftwoodovou, jasně. Nám tam prostupuje světlo zevnitř, když to bude mezipatro, tak nám to ani nějak nevadí. Takže jdeme si udělat driftwoody. Kdyby tam měl mít přátelé už i připravený, takže jenom je to sbíráme, přineseme, co půjde. Si to vylutuju všechno. Co nejvíc. Tak jsem prázdný. Tady máme ještě dost zásobu těch driftů, takže stavět se bude, vážení přátelé, hodně, hodně. Už se na to jako těším. No, samozřejmě ještě je potřeba udělat u toho baráku nějaké to zázemí, takže tenhle díl bude mít i pokračování. Ale samozřejmě až příští víkend, tak jsem slíbil, jelikož další díl bude o lovení. To si nenechte, přátelé, ujít. Takže v tomhle tom díle už doděláme, už to tady pro mě nejde brát, vole. Mě vysvětlit. Ze spoda, no. No, je to ještě nějaké špatné, tak to musím dopravit, ale předtím si to musím všechno přeházet, takže já budu mít za videem, kurně moc práce. Máme. Ještě jeden vezmem do ruky. Co je to? Sticky. Fajn. Když tam zavíháme. Je to taková běhačka, že to nemám tam, kde jsem to chtěl mít, ale lidičky, jak se na to krásně rýsuje, co? Horší je to, že prakticky to, co jsem říkal na začátku, bude nám vlastně přes studentů driftůrou střechu jako pršet, no, ale my nemůžeme udělat splachet. To je docela mě mrzí, protože kdyby se mohli udělat střechu splachet, tak těch máme dost, no. Máme sakra zase dost. Já jsem tam nechal kladivo, ale já si chci ujistit, jestli opravdu nemelu hovna, jak se říká. Je tady jenom driftwood, plech a steel. Takže driftwood to. Ty vole, mi tady rozházíš ten nábytek. Trošku opatrněji, co to švíhej, kámo, kolem sebe. Tak, na řadičku máme tady, budeme potřebovat ty provazy ještě určitě nějaký, že... Nás to nezastaví. Možná uděláme i nějaký jednoduchý dveře do toho. Ubereme i takhle. No, ta střecha je teda hodně děravá, ale hlavně, že tam nějaká bude. Něco, přátelé, já mám nápad na střechu, ale tam se vlastně nedostane. Si tam naházíme potom palmový list a bude vymazleno. A jdeme zkusit udělat ty dveře, ať to máme uzavřený. Můžeme udělat dokonce driftwoodový. Asi jo. A vůbec se toho nebojím. To jsou vlastně té první dveře. Že to trošku jako vtipně vypadá. Ale oni určitě budou bez problémů zničit. Vypadají tyhle dveře, ty už vypadají trošku lépe. A vem si šetřit. Aspoň
pochopit, jaký je rozdíl v té prostupnosti, jak to myslím vážně. No a je to. Takže lidičky, máme to, hlavně máme za sebou, já se tady uklidím. To není žádný spad, ale to je náš příbytek. Já vám díky za zhlídnutí tohohle z toho dílu, budu strašně rád za jakýkoliv palec hore a klidně i dole, samozřejmě pokud ať se to nelíbí, tak napište hlavně co se nelíbí, ať se v tom samozřejmě můžeme zlepšit a jít trošku dál. Tohle je náš barák, který jsme teda dnešním dílem postavili, dalším dílem bude lovení žraloků, který tady pod náma furt jezdí a docela nás už sere, takže bude lov s harpunou, přátelé. No a co bude dál, to vám řeknu až v tom dalším díle, takže nechte se překvapit. Já vám díky za sledovanost a mějte se krásně, přátelé. Díky, díky moc a čau.